Třeba to, co dělá tady Stanfordská univerzita, je, že mají jednoročně nebo dvouročně konference z různých prostě skupin a ty prezentují, co dělají za výzkum. Třeba skupina materiálních věd ukazují, co mají třeba za výzkum, na čem pracují, jestli jsou to nový plastě nebo je to nový plastik. A většinou prostě jsou investoři, kteří taky kontribují té univerzitě, ty tam přijdou a celý den slyší vlastně, co se děje o té vědě a můžou třeba říct, tak tohle nevidíme, jakože bude mít užitečnost pro dalších 5 až 10 let, pracujte, výborně uděláno, ale ještě to není hotový. Jsou jiné věci, které může být diskuse, tak co se stane za dalších třeba 18 měsíců a co mysleli jste na tyhle ty aplikace, my vás můžeme spojit s industriálním prostě průmyslem a tím pádem ta konekce je udělaná. Takže konekce se dělají skrz lidi, konekce se dělají skrz diskusy, konekce se dělají, když informace prostě krásně plave od jednoho sektoru do druhého a tím pádem ty univerzity mají takovýhle ty mini konference, to není nic komplikovaného, jo, většinou tam mají kafe a rohlíky a jinak lidi mluvějí.